Vybavte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Povídkový film o životě lidí na malém městě. Příběh skupiny partizánů zatlačených do hor. Nebo bláznivou komedii z prostředí pionýrského tábora. Tvár v okně, bílá tma, anebo pějme píseň do hola. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.